Zdár, já jsem Vanix a dneska si ukážeme všechny moje nové plechovky. Takže jako první bych začal s plechovkama z Polska a rovnou bych se vrhnul na to nejzajímavější, což je Nitro Blue Flash. Je to čerstvá novinka, která je stará doslova pár dní a skoro nikdo ji zatím nemá. Jako další tady mám Reserve Peaches and Cream a jako další tady mám bílýho kozla, kdo by nevěděl, sbírám rekreačně krom monstrů i kozly. Mimochodem to Nitro Blue Flash jsem už i pil a za mě je to naprosto banger monster a už se těším, až bude u nás u Vietnamců. Takže jako další tady mám monstry z podpultovek, a to konkrétně japonský Ripper, korejský Papillon, korejský Ultra Strawberry Dreams a polskou Ultra Vice Guavu. Tak a jako poslední a za mě asi i tu nejzajímavější várku monstrů tady toho videa, tady mám alkoholické monstry z Ameriky. Takže Beast Gnarly Grape, Beast Pink Poison, Beast Killer Sunrise, Beast Tea Original, Beast Tea Lemonade, Blind Lemon Original, Blind Lemon Peach, Blind Lemon Strawberry a Blind Lemon Cherry. Kdyby se někdo ptal, odkud mám tady ty beasty, tak je mám od jednoho velmi dobrého kamaráda, takže tímto mu děkuji. Jo, a taková důležitá věc, kterou jsem asi zapomněl zmínit, všechny plechovky jsou plné, což je za mě extrémně super. Takže pokud se vám video líbilo, budu rád za like, odběr, případně nějaký komentář a vidíme se u dalšího videa, tak zatím čus.